Dnes má v našej relácii solo český pesničkár Tomáš Klus a jeho skladby. Možno očarili aj vás, alebo vám spríjemňujú chvíle s Rádiom Regina. Okrem hudobných úspechov vrátane aktuálneho českého Zlatého Slávika sa mu len nedávno podarilo úspešne vyštudovať Divadelnú akadémiu múzických umení. Tomáša Klusa môžete vidieť ako herca vo viacerých seriáloch a mohli ste ho vidieť aj v nedávno uvedenej vianočnej rozprávke Tajomstvá starej bambitky. Chcete po mne, abych mluvil, nahlas precízne vyslovoval, jako mám hlas, všechno, co na duši mám, teď zahraju vám klidne on fas. Figurka bez mozečku, nevím, kde udělat tečku, falešnou intonací zkazíš všechnu práci, blbečku. Aha, všechny emoce jsou vnější, těžko uvěří ti divák. Musíš být uvolněnější, přirozenější, nejinak. Aha, co jinak? Škola života, farma silných osobností, divné jak divnota, soustřety s ješitností, žáby na myši, tady házej bláto, a ten nejvyšší s úsměvem kouká na to. Akademická půda až na půdy, místy je komická a místy dělá bubu. Z prázdný nádoby udělá plnou mísu, zkouškový období už ani nevím číslu. Na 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 na. Oceňujem pracovitost, vždycky pomůžeme rádi, jen pořád není to dost, ne, není to dost, více nerady. Zapomeň na svoji hlavu, na vlastní zkušenosti, tady si v ústavu poskládáme tě dle své libosti. Aha, dnes je v módě chodit rovně, zhubni nežer už tak hodně. Nevnímej, nemysli, oni to promyslí, ty se tvař skromně. Aha, nesedí nám do tabulek, na tvé levé tváři důlek. Tudíž máš talent na Dčko, neplakej Cerečko, snad silou vůle vydržíš. Proto skrytí v opilosti, cigaret vykouříme dosti, s touhou po pozornosti, lapeň lhostejností, pálíme mosty za minulostí. Dýcháme ten týž vzduch stotožné atmosféry, sílí v nás kolektivní dluh, nebuďme za posery. Chtěl jsem říct duch, chtěl jsem říct duch, chtěl jsem říct duch. Připijím na zdraví všem duším churavým, všem, kteří ví, o čem mluvím. Všem, kteří ví. Škola života, farma silných osobností, divné jak divnota, soustřety s ješitností, žáby na myši, tady házej bláto, a ten nejvyšší s úsměvem kouká na to. Akademická půjde až na půdu, místy je komická, místy dělá bubu. Z prázdný nádoby udělá plnou mísu, zkouškový období už ani nevím číslu. Na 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 na. Milí poslucháči, dnešné solo pre sa pomaly končí. Hrali sme si piesne českého Zlatého Slávika Tomáša Klusa. Lúčia sa s vami a za pozornosť ďakujú Miloš Potokár a Ján Koščák. Do počutia. Je to kruh souznený, je to splynutí dvou rôznych častí vtelení, je to nadechnutí, je to chvění, je to blízkost bytostí a na nebe pění, je to věčnost, je to okamžik, je to prostor a průsečík.
cítit, jak stáváš se mnou. Slova v doteku, rovnost váhových misek. Je to odpověď, je to víra, je to jediné štěstí, které neumírá. Je to pod víčky schovaný svět, je to vykřičník na koncích vět. Cítit, jak stáváš se mnou. Televízia Slovenska, Rádio.